Já jsem Šárka a v tomto videu vám představím své studium v zahraničí v Dánsku. My se právě nacházíme ve městě Kolding na International Business Academy, zkráceně IBA, kam jsem nastoupila loni na podzim. Začala jsem tady studovat takzvaný top-up program International Sales and Marketing Management. Tento program je na rok a půl a po jeho ukončení bych měla získat bakalářský titul. IBA je poměrně malá univerzita, ale asi polovina studentů jsou právě zahraniční studenti. Kromě marketingu tady můžete studovat finance, management, web development nebo třeba multimedia design. A já jsem se do Dánska dostala díky agentuře CzechUs, o které jsem se úplně náhodou dozvěděla z odkazu na Facebooku. A tam mi zprostředkovali 3 přihlášky na mnou vybrané školy, z nich jsem se potom rozhodla nastoupit právě tady na IBA. Jsem předtím v Česku studovala na univerzitě, konkrétně ekonomii, a pokud bych to měla srovnat se studiem tady, tak musím říct, že mi to tady v Dánsku dovoluje mnohem víc. Docházka je teda povinná, ale nestalo se mi, že bych se na hodinách nudila, protože pořád děláme nějaké skupinové práce, diskuze, prezentace a tohle to mi vyhovuje mnohem víc než jenom pasivní sezení na přednáškách. Přes Vánoce jsme také pracovali na projektu pro skutečnou dánskou firmu, kde jsme měli přijít nápadem, do které další evropské země by mohly expandovat. Museli jsme přitom přijít s analýzou a průzkumem trhu. Co se týká práce, tak tady v Koldingu opravdu není jednoduché si ji najít. Konkurence mezi studenty je hodně velká a i když tady úplně všichni mluví anglicky, tak většinou dávají přednost dánským mluvícím studentům. Takže všem rozhodně doporučuji se zapsat na hodiny dánštiny. To jsou 2x týdně a jsou zdarma. Na závěr musím říct, že rozhodně nelituji toho, že jsem do Dánska odjela. Je to pro mě super zkušenost. Poznala jsem tady spoustu skvělých lidí a pokud někdo váhá, tak rozhodně doporučuji někam do zahraničí vycestovat.